A jak daleko to mám hodit? Jak chceš. Tak aby prostě to zase nelovili. Au! Bravo! Tak můžeš. Dítě! Babce, dítě! Synes! Ježišmarja, až jsi máš problém. Babcino, synes! Děš, synes, babcíček! Já, děš, děš, to je dobře. A ona jako omyslovat, to vidíte, jak to tam dělala. Taky problém.